Zdravím všechny milovníky ropy a dobrého kapitalismu, vítám vás zpátky u Turmoilu. Pojďme si dát tady takový závod o to, kdo získá 1% podíl v tady tom městě a upřímně odmítám jim do toho dát víc než třeba 10 litrů, ať se na tom usmažejí svoje prachy, jo, jako okay, 15 litrů. Oh well. Kámo, za 13 000, kdo si to koupil? Blanche má 3% podíl. Já přemýšlím, proč by to jako chtěla, ale dobře, nebudu jí to brát. Pochodem 1%, co je to vůbec za aukci? Každopádně, pojďme koupit Rightlink za 30 000, teďko budeme moc plyn prodávat i do pravý společnosti. A pojďme mrknout, jestli nemůžeme někoho uplatit. Samozřejmě, že můžeme. Za 4,5 tisíce cena pravý společnosti nepůjde pod 0,95. To je celkem dobrý deal. Bereme, jdeme kopat, musíme prvně ještě udělat aukci na pozemek. Ale tady se hodně netrefili, 26, jasně, a chcete tyhle místa. A tady je 55, počkej, je tohle stejný pozemek? Jo, já chci vzít tenhle ten. Já si myslím, že tady nemůžu šlápnout vedle. Ne, tady je 47, tady 55, to musí být dobrý. Ježišmarja, kolik tady ale hodláte? To jsou blbečci. O ne, zapomeň. Moje. Jo, přesně tak zalez do rohu, ty šmejde. Okej, 4000 jsou dost, ale je to akceptovatelný. Jsme bohatý. Jdeme těžit, kámo. Tak a hele, ne. Ne, rádi tohle neříkej. Trošku to urychlíme. A už to jede. Už se to otáčí. Ty kokos, tak to je, kámo, ale to je pořádnej macek tohle. Hele, rovnou upgradeujeme. Jo, a já bych měl tady, hele, jeden, dva, druhý, třetí vagón. No a makejte, borci, protože tady jsme jako objevili ty kokos a tady to. Okay, tohle je dobrý místo. Dokonce je tady diamant, takže pro ní rovnou pošleme tady krtkose. Barabing, barabum. Super, já myslím, že nebude od věci pořídit ještě tady dva koníky, upgradeovat jeden link a tady dole vidím plyn, že jo, říkám to dobře, investovat tady do krtka nebude špatný, protože jo, rozhodně je to plyn a to je perfektní, kámo. Já pořád, kámo, si nejsem jistý, jestli to dělám správně, že proto musím udělat tady samostatný jako tenhle těžič, ale pojďme udělat tohle, zavřeme rig a možná jsem to udělal trošku moc brzo zbytečně. Myslím si, že bychom měli tady zkusit trošku taktizovat, ok, takže uděláme jedno velký silo, jo, a teď to je za 1,21, ne? Ještě prodávejte, borci, ještě prodávejte, až to klesne. Já ještě udělám hele, tady takhle těžidlo a tam vidím shooter, takže počítám, že narazíme. A on je kam úplně nádherně to vyšlo. Tak hele, 1, 2, 3, 4, 5 koní. Další silo, bum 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 bum, 1,10 a dobrý, už to snižujeme, všichni to teda posílejte teďko do toho sila, já vám tady upgradeuju tohle, v momentě, kdy my tady natáhneme tuhle tu trubku, tak nám to pořádně nabustí cenu, ale já chci prvně počkat, až to za prvý bude tady trošku vyšší ta cena, až to bude na 1, něco a taky až bude mít pořádný zásoby ropy, že jo, tady někde, tak hele, myslím, že bychom měli zaměstnat další krtky a dalšího dauzera, prachy na to ještě máme, vezmeme ty poslední, ať rovnou potom víme kam jít, protože už je květen, kámo, tady je další plyn, o můj bože, vyplatí se mi to i tady na. Já myslím, že jo. Máme téměř naplněný sila, takže pojďme udělat tohle. Jo, tak to mi sotva vyšly prachy, to jsem trošku jako goofball, že jsem to takhle podcenil. Tak a hele, už se to pumpuje ta cena, už se to pumpuje na 1,5. OK, no, tak to nebyl zase takový hype teda. To jsem čekal, ty kokos, ale vidíte tohle? OK. Hey boys, prosím, OK, musíme pořídit víc koní a dát jim větší objem. Prodávejte, prosím, jo, tohle není vůbec randa. Tak, dobře, uděláme si menší tady zásoby zase. A OK, hele, opět to snížíme na 7 koní, ať to naplňujou, protože tady mám pocit, že máme šanci to jako fakt vybustit, jo, hele, tak, nepotřebujeme už víc peněz, opět naplňujte sila, a já jsem zapomněl, kámo, na mě utíká plyn, dobrý, uf, zapomněl zavřít, tak a teď, hele, počkáme asi, až tady levá společnost bude mít trošku lepší ceny, no a já bych potřeboval ještě víc ropy, když jsme v tom, jako je tady, to je docela slaboučky, najděte něco, borci, jo, tady je víc plynu, no tak počkej, tak chceme to prodávat napravo, možná chceme, že, tak jo, všichni ready na značky a bum, prodáváme. Prodáváme, chlapci. Yes, 1,6, 1,7, 1,8. To byla jízda, kámo. OK, zase se zpátky vrátíme. Já mám pocit, že mi došla ropa, to není dobrý, kámo. Já jsem to celou dobu možná prodával za úplně špatnou cenu. Máme 26 tisíc, jako na to, jestli to byla slabá mapa, tak to není zlý, ale já se bojím, že tady už fakt další ropa není. Opravdu budeme končit v srpnu? Mám narosti v srpnu, to není vůbec dobrý dárek tohle. My ten plyn můžeme i prodat sám o sobě mimochodem, nebo ne? Já bych to zkusil, ale to možná zbytečně zahodím 3 kila. Teď si fakt nejsem jistý, kámo. Počkej, já udělám experiment, jo. Já vím, že bych to mohl vygooglit, ale počkej. Schválně. Ne, OK, takže tím jenom nabustíme cenu.
tak aspoň se můžeme podívat, na kolik bychom ji nabustili. Jo, ona tady ještě nějaká ropa je, hele, tak to prodejte za $1, no za $2. No dobrý, máme achievement. Já myslím, že můžeme končit. Já si nemyslím, že tady bude něco dalšího. Jestli jo, tak budu trošku smutný, ne, dobrý. 30 tisíc, paráda. Máme dokonce bonus litra za to, že jsme vyplejtvali veškerý plyn. To je krásný, jsem na sebe pyšnej, kámo. A rozdrtili jsme v profitech, sice ne o tolik, ale tohle byl slabý pozemek. A tohle není moje chyba, kámo, ok. To prostě RNG. Tak stock auction na 2% podíl. Já si nechci googlit, co tohle to vlastně znamená, ale nevím, jak moc si musíme pojišťovat. Já řeknu, za 20 tisíc bych to mohl koupit, to asi není zase tak špatný deal. Takže uvidíme, jestli to někdo vezme dřív, 23, 22, 21, 20, bum. Ok, 19,5, pohoda. Daisy má podíly, máme 12%, zbydou nám, nezbydou nám prachy. Tady všechno stojí 30 tisíc, počkej, tady ještě něco musí být někde, ne? Velikost skenu. Já jsem ten sken nepoužil snad ani jednou, kámo, ale tak jako se bych to měl upgradenout, aby se neřeklo. Tak, co nějaký upláceníčko? Diamantky dám za dobrý místo. A Kylovi můžeme dát cenu, ale 4600 za to nepůjde 1 a 4500 za to, že nepůjde pod 1,02 v pravý společnosti. Máš to mít, chlapče, jdeme ještě vydrandit pozemek. Měli bychom teďko mít tip na nějaký, no. No tak tady potom ale bude každý, to je jasný. My jsme mimochodem měli 29, chápete to? 29, kámo. A stejně jsme na tom vydělali 30 litrů. Oni jsou takový dřeváci, ty, proti kterým jdeme. No tak jo, teď dáme a pánové garantuju, že vyděláme minimálně 100 litrů, ok? Není šance, že bychom vydělali míň. Já se budu fakt snažit, takže hele, začneme krtkos, Dowser, toho Dowsera jsme možná ani nemusíme dávat. Super, máme obrovský plynový zásoby, to je fajn, ale to není to, co nám vydělá úplně prašule, že jo. Já jsem pošlu ještě takhle jednoho krtka, protože já bych rád začal tady napravo, jo. Ty jsi tady něco našel, jsi moc šikovnej, jsem na tebe pyšnej, kamaráde, ale já jsem možná to přehnal s těma krtkama, kámo. No, tak tady je ranec plynu, ale ok, hele, natáhneme tohle, že tady je 100 pro ropa a prodávejte napravo, protože potřebujeme nějaký kapitál, chlapci. 320 nemám, ale snad mi to rychle vydělají. Tak dobré, můžeme let lepší potrubí. Hele, tady vidím ještě něco dalšího, takže jo, vy nemáte 250, ok. Jo, protože potřebujeme dalšího koníka, že to nestíhají odvážet. Tak natáhneme dalšího trubajzníka a jakmile nabereme nějaký kapitál, tak vytvořím sila a zkusíme udělat ten nejvíc prodejní hype, jaký tady kdy tahle hra zažila, ok. Ale potřebujeme na to víc ropy a víc peněz. Ty jsi tady ještě něco našel a ještě tady jako házíš kloboukem po mně, to je od tebe moc hezký. Oni to nestíhají odvážet, ok. Tak pojďme udělat teda jedno silo. A co ty jsi tady našel, bro? Já jako vidím, že na mě máváš tím kloboukem, já nejsem slepý, jo, ale jo, tak tady něco masivního. Myslím, že jo, tady nemůžeme intersektovat, ok, jasně, nevadí. Tady nabereme, ty krete, pardon, ale vidíte to, co já? To je, kámo, my budeme milionáři, ok. Děláme tady další silo, tady do třetice, tak a jak jsme na tom s prachem? Máme 2000, to by nám mělo teoreticky stačit, já to snížím na jednoho koně a... Jo, hele, tady to vypadá, že taky něco je. Já myslím, že bychom měli tady upgradeovat ty trubky, ať to pořádně jako saje. Tady bychom mohli udělat i třetí trubku, já si myslím, že to není jako špatný. Upgradeujeme svoje koníky. No a hele, pojďme teda připravit tohle, jo. Zaprvé to zavřeme. Děláme tady jeden plen, kámo, tohle bude tam nejvíc, tohle bude prodejní akce roku, ty vole, to bude kauflandovská sleva, jo. Ono to není zase tak velký, jak se to tvářilo, ale stejně. Ale už máme naplněný dvě sila, takže borci, počkáme, až naplníte třetí a ještě pořídíme takhle koně. A teď musím udělat tohle za 320 a můžete, borci, začít. Tak a ukáž $2. 2,40, makejte prosím, chliš všichni koně do akce, všichni koně do akce. Kámo, vidíte ty prachy? Oh, já jsem tak šťastný, kámo, já jsem tak šťastný z jedné prodejní akce 38 tisíc, ty kokos. Ok, to samozřejmě není konec, jo, protože jsem si jistý, že tady ještě nějaká ropa bude a přesně, jak jsem řekl, tak se stalo. Uděláme tady ještě jeden tížič a já doufám, že to nebudu litovat za 600. Kurňa, ok, musíme upgradeovat za 750, tady vidím další, jo, takže můžeme rovnou projít šutrama, jo, a tady další, super, takže tohle všechno pojď vysát, bro, tak a vy prosím zatím neprodávejte, protože já tady vidím potenciál ještě nějakýho plynu, jo, takže pojďte to všechno ukládat tady do těch sil. Myslíte, že to bude veškerá ropa mimochodem? Já fakt nevím, kámo, jako ruku do ohně bych to nedal, ale co máme, září, ok, měli bychom máknout, tohle bude taky trošku riskantní akce, za 5 kilo. Dobré, tak a já přemýšlím, že se mi vyplatí tohle upgradeit všechny ty trubky, protože mi vyšlo třeba na 600-700. Tak jo, hele, tady ještě další. Ok, myslím, že se mi to vyplatí vypratit. Co jsem tu kurz řekl, pardon, ale november, máme měsíc. Já myslím, že by bylo jako na místě začít tady dělat tuhle tu trubku a teď všichni okamžitě prodávat, borci. Ok, já vím, že to nebude nic šíleného, ale 1,6 lepší než nic. No a teď já přemýšlím, máme měsíc, kámo. My to nestihneme vysát, já zkusím tady upgradeovat na ty nejlepší trubky. Možná je to pošetilý, ale třeba to stihneme všechno vysát, otazníček, nestihneme.
Nestihli jsme to, no. OK, 46 tisíc je dobrý profit, není to těch 100, jak jsem říkal, ale ukaž, jak jsou na tom ostatní. No, není důležitý být nejlepší sám pro sebe, je důležitý porazit ostatní, jo, to je nějaký starý moudro nebo tak něco. Pojďme stock auction, uvidíme, kolik tam máme 2% podíl. Já vůbec nevím, jestli je to důležitý, to je ta nejhorší věc, kámo. A nechci si to spoilovat na internetu, nechci si to hledat. Řekněme, že vám za to dáme si limit, tady má 31, 35, řekněme o 18 tisíc. OK, 18 tisíc, řekněme limit, že za který to koupíme, 19, OK. 17,5, to je dobrý. Podle mých měřítek je to dobrý, protože nám teďko zbyly i prachy na to si koupit třeba nějaký donate upgrade, timer 3. Já nic toho nepotřebuju, jestli jsme u toho, jo. Já nechci upgradeovat ten radar, to je pointless. Velikost koní můžeme jich mít 40, co bude asi 40 koní. Ano, dobře, koupíme je, ať máme všechny upgrady. Stáje máme 100% complete, skvělý. Factory nemáme ani zdaleka na max a já přemýšlím, jestli záleží, jestli musíme koupit ten timer, aby nám to odemklo další, nebo co musíme udělat. Každopádně pojďme vytěžit nějaký pozemek. Když jsme měli teďko 47, tak to se tady hodně teda jako. Já si myslím, že bychom měli zkusit něco na jolo. Mně se líbí tady ty dva bizoni. Pojďme prostě zkusit je. Proč se přehazujete o pozemek, který je vedle 29? Jste dřeváci? Tak jo, jdem. Máme 14% podíl, jak řekl, že v pohodě můžeš mít 40 vagónů, skvělý, nevím, co s tím budu dělat. Já jsem neuplatil žádnou společnost. Oh no, OK, teďko se budu muset reálně snažit. To nesnáším, když se musím snažit ve hře nebo v životě. Ale krci, ropu by to chtělo, jo. Plyn je hezký, ale kurně, já tady jako nepuluju žádnou ruskou taktiku. Ty vole, to mi neříkej, že tady bude jenom plyn všude. Kámo, je konec února. No tak to je katastrofa. To je dobrý. No ale to taky není dobrý. Protože teďka, no dobře, nebudeme řešit prostě saj, tři koníčky, musíme to prodat tamhle nalevo, nemáme prachy, bo bohužel na trubku, okej, okay, máme lepší trubajznu, ale ty kokos, okej, okay, pořídíme dowsera za kilo, já doufám, že mi řekne, kde je ropa, ty vole, on je už duben, tohle je katastrofa, kámo, tady myslím, že jsme se ultra podělali a jako nemám z toho radost, tak prodávajte napravo, máme 13, ty jsi tady ještě něco našel, ale ty tím myslíš ten plyn, že? Jseš mi kámo úplně jasný. Udělat silo. OK, zainvestoval jsem trochu do krtku. Jo, dobrý. Tady máme ještě další ropáka. OK, tady je velký ropák. Skvělý. To jsem potřeboval, ale tady ještě někde musí být další, kámo. To není možné, že by tady byly dvě ložiska ropy. Odmítám tomu věřit. Máme tady hromadu plynu, což asi bychom měli zužitkovat, jo. Sám být upřímnej. Myslím si, že by bylo fakt rozumný to zužitkovat. Nevím, jestli teď jdou. My nemáme jako prachy na to udělat ani to vedení. Skvělý. Našli jsme další ropu, ale já nevím, jak to udělat, abych mohl vzít všechny ty plyny, kámo. No, ale bojím se, abyste něco prodali. Potřebujeme aspoň nějaký kapitál. Tohle bohužel ještě není it. Hej, můžete to nabírat? Však jsem vás tam. Halo? Kolik koní musím pořídit, bro? Dobře, July, kámo, tohle je velká katastrofa. To říkám už teďko. Musíme těžit víc ropy. Nejde nic. Tak jo, jdeme zavřít rig, navedeme to sem. A teďko já přemýšlím, jak to totiž. No tam bude i shooter, že? Nebude, ale já bych si chtěl dostat ještě k tomuhle. Okej, okay, zkusíme udělat nějak něco takového. Já toho. Samozřejmě. Kamo, tohle bude prodělečný level, OK? Já to říkám na rovinu, já jsem si toho vědom. Občas takovýhle level musíte mít. To je prostě. Proč to prodáváš, bro? Jsem ti to nedovolil. OK, máme nabranou nějakou ropu, tak začíná se nám zvedat cena. A všichni prodávejte tady, prosím, OK? Aspoň něco z toho musíme vymilkovat. 26 tam bylo, OK. Dobře, myslím si, že je dobrý. Máme 18 tisíc, no, je to slabota, ale kámo, tady musí ještě přece něco někde bejt. No, tady ještě plyn, tak já to jako můžu takhle ještě. A myslím, že bych měl risknout tady to, že to je poslední plyn, protože za to můžeme dostat litrový bonus. Tak a zkusíme ukončit leasing dřív. Ty vole, vytěžili jsme všechno. Byl to příšerný level, takže v pohodě, není to moje chyba, můžete ten dislike vzít zpátky. Děkuji, jste moc hodný. No, tak teď jsem trošku smutný, ale tady ten Boris pro mě má nový super silo za 35 tisíc, bohužel na to nemám hechtáky. Mimochodem, jak chci vidět report, průměrný barel za 1,32. Je to vůbec dobrý? Vyplatilo se mi to? I don't know. Takže paní tipnout ten random pozemek nebylo moc dobrý, ani na něm nebyl diamant. Katastrofa. Já si jdu přečíst majorovi tipy. Wait! Já teďko koukám na ten tip, vy proto nemusíte dělat čerpadlo. Vy to můžete navíst rovnou, jo, ne, musíte. Ale může to být zavřený takhle. Aha, já to můžu připojit ke starému systému. Tak jsem trošku idiot. OK, jasně, a máme se snažit stavět efektivně. To je ono, pokusím se, ano. Tak, ale aukce o 5% podíl, zrovna když nemám prachy, úžasný, ale já do toho taky nemůžu dát za stolik chechtáků, protože potřebujeme, aby nám zbyla aspoň desítka na nákup pozemků a podobné věci. OK, bum, kupuju. Je to špatný za 21%? Není, to jsem si jistý. Zbylo nám 5000, budeme muset být trošku škudlilové ohledně pozemku a nemůžeme, jako já si můžu nechat někoho uplatit. A ono, popravdě, ty úplatky tady nejsou zas tak
ani slavný, jo. 0,94, 0,98. To zvládneme, budeme mít sila a bude to dobrý. Pojďme vyaukciovat pozemek. Tady bylo 21. Bych blil normálně. Všechna ropa byla tady. Co teď jako máme dělat? Já zkusím tenhle pozemek, ale někdo mě nejspíš vykopne. Ano. Tím pádem bychom mohli to risknout někde, kde ještě nikdo nebyl, třeba tady. Asi tak. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Nemáme žádný prachy, tohle bude paráda. Teď doufám, že jako se nám podaří něco. No a už kopej, krčíku. Já vezmu Dowsera pro jistotu, jenom jednoho krtka tentokrát. Jo, našel zase plyn, no ten plyn mě trošku štve, protože je dobrý, ale musíte strategizovat. Ty jsi něco našel, ok, hodnej kluk, tak. Ty kokos, tak jiný americký sniper, kámo. Tak, tady máme skvělý ceny, takže už to bal, kamaráde. Tak já budu prodávat jenom na 1,10, zbytek půjde do sila. Takže rovnou postavíme. Ty kokos, tady jsou jako jinak dobrý ceny. Tak, 1,10 je dole cena, takže super, tady jsem našel. Kámo, já fakt doufám, že to je ropa tohle. Skvělý. Tak zkusíme se teda stavět co nejvíc efektivně, jak mi radili. Zkusíme ty sila narvat fakt na sebe. Tak, tady vidím další kousek ropy, takže musíme to postavit takhle. Já na to nemáme prašule. Borci, prodejte prosím na chvilku něco tamhle. Oh no, počkej. Prodávejte, ale rychle. Jeden kůň, druhý kůň, třetí kůň, čtvrtý kůň. To byl klač. Kámo, ale tak co... Co ty koně dělají, kámo? Ležit reklamuju vás. Už zase, kámo. Neberte to z toho. Vy jste takový dřeva. Oni to berou z toho sila, zatímco jim to tady přetejká. Kámo, já do salámu půjdete. Lež, vy si myslíte, že si dělám srandu? Ne, půjdete do salámu. To je fakt neuvěřitelný tohle. Tak, uděláme jim další silo, ať to případně můžou poslat sem. Nemáme prachy, takže něco prodat musíme, borci. Jenom trochu. Tak, 3000. Dobrý. A měli bychom začít připravovat nějaký ty bůstíky, je květen. Ještě se podíváme, jestli tady není někde nějaký ropí. Mně to přijde susy trošku. Fakt nic, jo. OK. Takže jakou společnost chceme boostit? Tady máme jednu plynovou kapsu, jo, tady je druhá, takže je to jasný. Ale prvně teda musíme vytěžit tohle ložisko. No a já jsem to omylem upgradeoval znova, paráda. Jsem na sebe velmi pyšný. Takže hele, já udělám tenhle link. Já teď přemýšlím, jak my to máme vlastně udělat. Já jsem to možná pokazil už teďko. Protože teďko to půjde přímo do té společnosti, že? Nebo ne? Ne, nepůjde. OK. Sila máme skoro plný, takže kámo, hele, za prvý tady prodávejte, protože máme už docela v pohodě cenu. Jdu teda udělat tohle a tohle a tohle. A tady to zavřeme. Jo, my to můžeme zavřít tady, takže pohoda. Tady už to můžeme otevřít, protože zbytek je vytěžený. A ne. Stop. Jsme ready. OK, já ještě udělám tohle. Pořídím pár koní, kolik můžeme. Tak a všichni prodávejte. Open. Počkej. Open. Dobrý, to jsem možná trošku pokazil, kámo. Já jsem to prodal úplně za špatnou cenu. Já jsem je tam poslal moc brzo ty koníky. No katastrofa, řeknu vám. Máme 16 000, nejsem na sebe vůbec pyšný. Ve všech případech, co můžeme udělat, je, že můžeme to ještě napojit sem. To nám aspoň vytlačí zbytek toho plynu. Tady taky. Hoši, halo? Makáte? Já mám 20 koní a oni všichni stojí u té finální budovy. No já se zvencnu. Já budu mít takových pokut. Ale vypadá, že jsme to vytěžili celý, tak aspoň můžeme. Dobrý, no. Byl tam diamant, kurňa práce. 16, ano, bych blil. 3000 pokuta, kámo. Dobrý, naštěstí jsme nebyli nejhorší. To je jediný, co mě... Takhle, byli jsme nejlepší, to jsem chtěl říct. To je jediný, co mě uklidňuje. OK, fajn, já chci v podstatě už teďko dohrát, že jo, protože máme 20 000, za to si žádné upgrade nekoupíme, nebudu kupovat podíl teďko. Řeknu na rovinu, já potřebuji šetřit. Máme 19% podíl, to už nám nikdo nesebere, kámo. Já si nemyslím, že se... Myslíte, že se bude dohromady řešit 100%? Že se mi to zdá nepravděpodobný. Tak kdo si to koupí? Kdo za to utratí, jak tak? Jako jestli mi to dáte třeba za litr, tak si to koupím, ale 10 000 to někdo dal, jo. Joshua, no dobře, gratuluju k 1%, bro. 0,97, co bych musel mít dobrý pozemek, kámo. Mně se to jako ani nevyplatí, když nebudu mít dobrý pozemek, já nemám diamant. Teď jsme měli 22, no to je katastrofa taky, no. Dobrý, začneme, nebudem to řešit. No tohle bych chtěl já, tady jsem měl 29, tak zkusíme vedle 29, to by nemuselo být špatný, že? Nebo možná tady, ale jsou teda fakt smutný levely, musím říct tohle. Celkově. Chybí mi ty, kdy bylo třeba pade prostě. Skoro to není naopak, že jsme nezačali u těch jako těch nižších a pak to nešlo nahoru. Tak kopejte chlapce, no tak to začíná velmi krásně. No tak to začíná ale ultra nádherně, děláte si z mě srandu. Borci, drbe, tady vidím další hned. Tady další. No wait a minute. Jo počkej, 0,65, ne. Tak 6 koníků a prodávejte, borci. Tady máme nádherné ceny, 0,20. Tak a začneme stavět sila. No, potřebujeme toho objevit teda víc. Počkej, a možná jsme objevili dobrý level, kámo, jo? Já jako jsem otevřený tomu zjistit, že to tak fakt je. Tak, už to můžete rvat do silíčka.
krtka. Tak, tady vidím nějakýho ropáka. Že to tady pošleme prodrbat těma krtkama. Já nevím, jestli to nepřáním s nima. Protože je dost možný, že jo. Tady dáme dalšího sem. Ok, na to je velký, to je velký, to je super. To zbytek vypadá jako malý, ale tady vidím něco ještě. Prosím, jak to není plyn, ok, dobrý. Tak 0,95, ok, hele, pošlo vlastně něco prodat, protože potřebujeme přece jenom kapitál. Dobré, už by stačilo zase. Tak další silo. A další silo, tak tady vidím nějakou vysokou cenu, jdeme do další koně, makejte borci, a myslím, že ne, jak jsem si začátku myslel, že jsme objevili nějaký nový jackpot, tak ne, tohle ten, to nebude nic převratného, ale myslím, že to nebude ani zlý, okay, tady bych to chtěl upgradeovat, tady se to jako hodí. Tak 0,99 už málo. Co máme July. To co to je červen, že jo? Jo, tady máme další plyn, ale ten je fakt dole, je úplně malinký. Já počkám, až se vytěží tahle věc. Já už je to prázdný. Takže teďko. Teoreticky nebylo špatný takhle ten rig zavřít. Narvat to sem. Sem. Je to možná trošku ambiciozní, jo, ale já si myslím, že by to mohlo fungovat. Tak a teďko nějak zhruba takhle. Prosím, nenaraž do kamene. Děkuji, ty vole, viděli jste. Nevermind, viděli jste to? A teďko sem. A já myslím, že jsme ready. Já ještě, hele, máme 4000, udělám tohle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak teďko navedeme tohle. Já udělám pro jistotu ještě jedno silo, kdyby to náhodou neměli kam vozit. To nafukuje. Tak, borci, jedeme, jedeme, jedeme. Těžká akce. Máme fakt ranec plynu. Kámo, já víc koní. Tady se mi to legit vyplatí. Já použiju ještě litra tady na větší vagóny, ať to tam fakt odvezou, dokud je to cena 2,5 dolarů. Kámo, kámo, ano, prosím, ano. Ježíš, to bylo tak sexy, kámo, yes. Sorry, já to prožívám jak orgasmus, ale tohle byl kapitalistický orgasmus. Na to není co víc říct. A možná to stihneme i v klidu všechno vytěžit, si myslím. Já tady ještě pro jistotu pošlu nějaký krtky, kdyby mi tady něco unikalo, jo. Ale mě tady dole, trošku bojím, to je tam takový velký prostor, ale vypadá to, jo. Počkej, rychle to prodejte, ať můžeme ukončit nájemní smlouvu. Bohužel jsme to nestihli reálně dřív, takže minus litra, ale já myslím, že dobrý. Diamant tam byl, kámo. Škoda. 42 000 profit. Já jsem spokojený. Na to, že si myslím, že to nebyla zase tak zázračná mapa, tak jsme to mega vymilkovali. Ty vole. Mám ze sebe radost. Počkej, jaký byl průměr? Jaká byla průměrná cena, co jsme prodali? 1,72, to je, kámo, to je ono. Strašně prožívám ty fany. Můžeme se zaplatit, že cena bude 1,02. No, já myslím, že bychom měli koupit tady super silo. Kombinuj dvě sila do super sila, když jsou blízko sobě. Je to k něčemu reálně dobrý, jako je to, má to větší objem. Já budu doufat, že jo, koupíme to za 30 litrů. Budíš. Pojďme zkusit stok aukci. Kolik 1%, to ani nás nebudu dívat, já se napít mezi tím v klidu. A já vás nechám bubečky si za to utrácet 10 000, za to někdo dal. Blanch, gratuluju, máš 4%. Inu, a tedy. Nemyslím si, že musíme řešit něco dalšího. Diamant bohužel nemáme, takže jdeme rovnou. Čit pozemek. A kolik jsme to měli? My jsme měli tady 28, já už se nejsem jistý, co jsme měli za pozemek. Ne, jsme měli tady 22. Holy. OK, tak to jsem na nás docela pyšnej. Tak vezmeme tady vedle 29, to je asi to nejlepší, co tady máme, že? Nebo tady vedle 31, ale tady je 26, 24. Takže tady je zase 21, já nevím, jak daleko. Tady jsou mimochodem všude diamant, já si myslím, že tady bude mít šanci na dia. Jak v lolku, kámo. Let's go. Tak a prý můžeme teda kombinovat sila, což je paráda. Chlapci ropu, ne, nechci tuhle modrou srajdu. Oh, pardon za ten slovník, ale... Oh, vidíte to? Kámo, tak já jsem šťastný jak blecha, takový ropy. Jo, já potřebuji koníčky, že jo? Tak, prodávejte tady napravo. No boys, myslím, že jsme hitli opět jackpot, takže potřebujeme vydělat nějaký základní prachy. Já přemýšlím, jestli si můžeme dovolit pořídit rovnou lepší trubky, ale je to jako risk, budeme se zároveň pořídit víc koníků, no. Ale myslím, že můžeme. Tak, 7 koníků pošleme sem a pod 0,8, dobré. Tak, silo číslo 1, silo číslo 2 a můžeme zase do separu udělat super silo, bude asi docela těžký, no nevadí, nevadí, zatím necháme takhle dvě sila, jo, a my nemáme prachy ale vůbec, borci, máme problém, já pošlu jednoho koně prodávat sem, 0,82, co to je za ceny, borci, snažte se, 0,84, 0,85, ok, pošleme na chvilku prodávat, tak, 1,05, ok, to je decentní, 1,18, kámo, krásný ceny, děláme super silo, jak to, že se to vylilo? Já někoho vyhodím z okna, ale tak pod 1,10, dobrý. Tak, končíme s prodáváním, máme 11 000, to je krásný, pošleme sem hromadu krtku, máme květen, takže se budeme muset snažit. Super, tamhle vidím obrovský plyn, teď je otázkou, jestli chceme dělat nalevo,
nebo napravo. Já pošlu takhle jednoho těžiče sem. Tak, tady vidíme další plyn. Já ještě potřebujeme víc krtků, kámo, já potřebuji informace. My chceme takhle 6, ať to jako objevujou. Dobrý, tak tady je plynu jak deb. Prosím, hlavně už neprodávej, když tady je celá 1,25. Nesmíme se nechat nabejtit. Já se udělám dedikovaný těžičí jenom na plyn a jdeme ho všechen pozbírat. OK, tohle bude to drahý, ale bude to zatraceně stát za to, vám říkám. Potřebujeme ještě další silom, mimochodem, aby to chtělo i jako víc ropy, ne, že ne? 7000 mám ještě dost peněz. Tady předpokládám, že bude shooter. Myslím, že to můžeme tady. Já mám, OK, můžeme udělat tohle, ne? Krásný. Takže teď jsme ready. Jo, tady máme cenu 0,25, to jste mi borci teda neudělali dost. Máme august, srpen, ještě pošlu pár tady. Krtkenzí, ať mi jako zjistí. Já počkám, až tady vyroste ta cena, no, protože kámo, já vám nebudu posílat plyn, když máte cenu 1 dolar. Jo, hele, tady ještě něco máme. Prosím, ať to není plyn, ať to není plyn, ať to ropa, dobré. Ještě nějaký maličký zbyteček. 0,73, OK, myslím, že je na čase. Myslím, že je na čase. Máme srpen, tak jo, jsme ready, všichni na místa. Pořídíme ještě pár koní a prodáváme, boys. Ještě jsem možná mohl počkat s nima, protože tady je toho plynu fakt hodně. Na 2 dolary, tak teď jedeme. Ještě pošleme litr upgrade. A hele, 2,5 dolaru, 27, ono se to furt boostí, kámo, já jsem to pořád dal moc brzo. Za 3 dolary, no. A to je vše, tak aspoň ten zbytek. Dal jsem to moc brzo. 3 dolary jsou mimochodem limit, koukám, na kterém to můžete prodat. A já myslím, že můžeme ukončit smlouvu. Doufám, že tady nebude něco dalšího. Já jsem to nedotěžil, já jsem dřevo. OK, to je pořád docela v pohodě. Jako přišli jsme o litra kvůli tomu, ale to je život. O 2 litry vlastně, sakra. Inu, průměrná cena 1,76 za barel, to mohly být 3 dolary. To mohly být ležet 3 dolary a mohl jsem vydělat třeba 70 tisíc, ale nemůže být každý den posvícení, tenhle typek vydělal třeba 3000 dolarů. To ti nezaplatí ani náklady, kámo. Ty jsi prodělal na ropě. Co seš, kurňa, co seš? Dobře, stok aukce o 3% podíl. Já si nemyslím, že se musíme snažit o víc, jako kdyby mi to dali třeba za 15, tak to vezmu, OK, to je furt dobrá cena, ale nemyslím si, že na to vyjde. Jako oni nemají prachy na druhou stranu. Ono to není špatný, je to nechat koupit, protože pak nemají prachy na upgrady, vydělávají prd. Zkusíme, já budu aimovat třeba pro těch 16, pokud berem. Za 14 000 beru, kámo. Třeba mi to pak dlouhodobě vydělá nějaký prachy. Nevím, možná ne, možná jo. Máme 51 000, co ještě jako můžeme, ještě můžeme tady vydělat. Ale workshop, tam nám chybí jeden upgrade a to je ten size, to vlastně nemusím kupovat. Já myslím, že by mě mělo zajímat tady timer, že to nám může odemknout něco dalšího. Neodemklo, dobrý vědět. Pojďme se mrknout na ty pozemky. Hele, zbývá nám jich pár. Já si myslím, že bychom to měli dodělat, protože hele, aspoň bude mít hodinovou epizodu. Já myslím, že vy si stěžovat nebudete. Ten pozemek, co jsme měli teď, byl 28. Což co jako na to, co tady je dostupný, tak to není zase tak zlý. 25, 24, žádný diamanty jdou. Počkej, my jsme našli diamant? We did? Nebo tam byl a nenašli jsme ho. Tam byl a nenašli jsme ho. Myslím, že to bude ono. Tady byl pozemek, to jsem si ani nevšiml. No tak co vezmem, kámo? Tak si jsme vzít tato, no. Snad to nebude tak zlý. Jdeme na akci. Já bych měl začít možná tady nalevo, protože tam mají jako dobrý cen. Tak jo, a možná začneme teda napravo, když na to koukám. Takže bum, štěžíme. A rovnou prodávejte, protože 1,3 dolarů, to je ropný týden v Lidlu. To se mi líbí. Tak, tady vidím nějaký plyn, víc plynu a víc ropy. Skvělý, takhle to mám rád. Jo, a počkej, to už jsou příšerný ceny. Žádný takový, stavíme naše první silo. Ať to mají borci kam dumpovat. Sila jsou díky bohu fakt levný. No a kámo, neříkej mi, že to je veškerá ropa, co tady bude, kurňa. Tady to vypadá trošku jako ropa, ale bych za to nedal. Je tady fakt hodně plynu, takže bychom měli se snažit fakt ekonomicky. Koníš si, makejte, prosím. A ještě to pošlu prodat tady za 1,4 dolarů, protože potřebujeme pořád nějaký kapitál. Tak 1,1 a to už kašle, to už si dosila, jak uděláme super silo. No kámo, neříkej mi, že to je veškerá ropa, co tady máme. To jako s tímhle mám pracovat, jo. Oh no, tak hele, já udělám ještě tady jeden, protože myslím si, že tohle je ropa. Ano. A teď je otázkou, jestli to chcem prodat nalevo nebo napravo, no. Myslím, že většina plynu je spíš jako na pravý straně. Kam to je fakt vše, to mi neříkej. Odmítám tohle akceptovat. Tady ještě nějaký plyn, ale tady to vypadá jako ropík. Super, sice je to malinko, ale jo, ale tady ještě paráda. Tak těžíme, borci, těžíme. No a ale já se tady pokusím být jako s tím efektivní, ale bude to těžký. A tady 1,15 cenu, prodejte trošku, prosím. Třeba ještě pár tisícovek. Tak dobrý, by stačilo. No a hele, je na čase asi začít budovat plynovody. V momentě, kdy se vytěží tohle, tak takhle, zavřeme ryk. Teďko budeme potřebovat tohle vzít. Jo, tady máme shooter a to asi nebudeme úplně moc obtěžit, tak ať nemáme komplikovaný život, prostě uděláme tohle. Kolik potřebujeme? 300 šede, OK. Chci třeba jenom jeden vagón prodat, třeba trošku peňázů, tak to by mohlo stačit, protože já chci zvětšit vagóny, ať to můžou, i když jako my možná nemusíme.
tím ani začal ty vagony. Tady je fakt málo ropy na tomhle pozemku, jako tady není co řešit. Pojďme udělat tohle ten návod. Tak a už to boostíme, už to boostíme. A až se to dostane přes $2, tak to dám prodávat. Počkej, jak jako? Oh, ono to musí být tady provázaný, já jsem dřevák, kámo, okej, okej, tak borci prodáváme, no. No ono to nebude jaký zázrační ty ceny. Ježiš, tohle bude fakt slabý pozemek, kámo. Ježiš, no tak to je, nebudem se o tom bavit, okej. Okay. Zbytek prodáme tady napravo a teda, oh, to je smutný příběh, no. Tady jsme to trošku přehnali s náklady. Já budu doufat, že je to všechno, myslím, že tady musí být ještě, jasně, ještě tady byl jeden, no. Takže jenom dvojka bonus, ještě 18 000, kámo, je do breku. Ale ne, tak moc jako 900. Joshua, prosím tě, vykašli se na podnikání, běž makat do supermarketu, bude ti líp. Takhle, kámo, budeš mít depresi a spácháš sebevraždu, já to nechci mít na triku tohle. To vůbec není dobrý pro tebe, bro. Okej, stok, 2% stok, kdyby to bylo třeba za 5 000, tak to vezmu, ale jakoukoliv jinou částku odmítám, protože jako my ty prachy nic nepotřebujeme, jenom chci mít prachy v bance. Je to už je prostě pro flex. V tenhle moment už máte všechno, co potřebujete. Máme doma plazmovou televizi, ty vole, kolik mi je? 11. Když to nechali za 10, za 9 000, někdo to koupil. Blanč na 6%. Gratuluju. Jsi velká holka. Tak jenom na další pozemek už zbývá jenom 3 kola. Jestli to říkám dobře, ne, 2 dokonce. 2. Jsme měli teď 22. Si říkám, tady by možná mohlo být něco sexy. Ty se opovažuješ? A víš co, já se s tebou můžu hádat, kámo. A budu se s tebou hádat. Jako tady by to bylo asi lepší. Jestli mě někdo vykopne znova? Okej, okay, no. Myslím, že tohle to vyhrálo reálně za dvojku. A jdeme kopat. Tak, tady uděláme rychlou akci, začneme pro jednou zase nalevo. Já jsem to možná mohl teď uplácet znova, ale tak nevadí. Děláme takhle, takhle. Jo, tady to vypadá, že je to fakt velký. Tak dva koníčci si prodávejte teď tady nalevo. Tak, navedeme to ještě do tohohle třetího. Ale 1,20, no, to je dobrý. Si nazbíráme nějaký prašule do začátku. Tak já ty vole, kámo, jsem teď jako trošku suspiš, jestli se nám sem vejdou ty dvě sila. Nevejdou, no, nevadí. Jo, za 1, no, za 1,15 ještě jo, ale zbytek už ne. Tak, druhý super silo, se potřebujeme pár dalších krtečků, protože předpokládám, že tady bude ještě něco někde. Jo, a tady je poměrně dost tropit, jo. Tak, takhle, takhle. Můžete prodávat napravo, boys. Tak $1 pod $1, ne. Naplňujte sila, máme 15, vidím tady jeden plyn, ale chtěl bych aspoň dva plyny. Jo, tak tohle je ale masivní. Okej, okej, takže tady byste mohli začít makat, boys. Chci udělat super silo, ale nemáme prachy, tak počkej, potřebuji. Udělejte jednu várku prodávání, tak dobré. Super silo, další silo. Tak hele, 1,4, to se jak stalo, kámo, tahle ta cena. Dobré, počkej, ještě trošku. Tak, takhle. Ale 3800, to by nám mělo vystačit na náklady do konce hry. Chtěl jsem ještě 3 dowsery pro jistotu, teda, na tom říkám dowsery, oni to jsou krci, jo, ale kdyby tady náhodou něco ještě bylo. No já bych potřeboval, aby se tohleto vytěžilo co nejrychleji, takže možná sem ještě pošleme takhle vylepšení. No a jak to teďko udělat, kámo? Potřeboval bych vědět, jak je to velký. Já jsem tam mohl poslat ten radar, to by vlastně na to bylo úplně perfektní, že? Tak, máme všechno vytěžený, takže pojďme udělat tohle, takhle zavřít rig. Teďko to musíme tady takhle nějak jako prokličkovat. Prosím, netrv se do šutru, máme srpen, takže budeme muset tady udělat fakt jako drsnou akci. Takhle, září a borci, hele, já vám zaplatím. No, to my na to nemáme. Počkej, tak prodejte tady jenom rychlou várku, dobré. Tak uděláme tohle, tohle, 16 koní. A teďko to začne, boys. Teďko to začne, 1,5, 1,7. A prodávejte, všichni chlapci do akce. Upgradeuju vám vagóny a chci vidět tady úplně tu největší brutální akci, ty vole. Prodáváme za $3. 27, ano, ano, pokračujte, nezastavujte. Tohle je to, co chci vidět. 23 koní. Tak moje auto. Oh, kámo, jsem na nás velmi pyšný. Tak jo, můžeme ukončit lízu. Lízu, kámo, co to? Z toho melu. Tady byl kus ropy. Já se pobodám. Ty zase minus 2000, ale profit 50 litrů na takovémhle pozemku? Neskutečný. Neskutečný ropný monstrum, fakt jsem. Tak, máme 84 tisíc. Já nevím ani, co s tím mám dělat. Co tady děláme aukci? 1% podíl, jak se tady čeká jenom na mě. Jako 1% podíl, třeba 5 tisíc vám za to dám. Jako já mám prachy, já je můžu přehodit. To může být vlastně jedno. Možná jako jde o princip, okej. Okay. A já jsem úplně těsně přede mnou kliknul Joshua, ono nevadí, 6% si užij, kámo. Průměrná cena zabral 20-25. Nádherné. Já mám všechny upgrady koupený, chcete říct? Já nemám ten, jo, hele, tady size 3. Máme vše. Kámo, já jsem hotovej. My jsme měli pozemek, jsem měl tady 24, no, 27 tam to fakt vyhrála. Pojďme vzít, no, asi tohle, že jo, tady je jediný, jako co, to dává smysl. Víš, kámo, ne?
Já se nenechám vyhnat, jdeme na to. Poslední level, dámy a pánové, nevím, co se stane potom, jestli dostaneme to město, nebo tak od Majora. Není limit na velikost skenu, to mě se líbí samozřejmě. Tak, hele, už tady vidíme, takže rovnou začneme. Tak jo, a vy jste to tak těsně jako nestihli za dobrou cenu, tak nevadí. Děláme tady jednoho siláka, no a my máme trošku problém, protože já nemám prachy na silo a za chvilku mi to jde přetýkat a jako já potřebuji nějaký kapitál, pošleme jednoho koníka, ať to odčerpává. Začínají trošku zlepšovat ceny, tak pošleme víc. Jo, za $1, ok, v pohodě. Třeba stejně vydělat nějaký prachy, 1,4, tak, navedeme, tady by se nám možná vyplatil spíš další rig, že jo. Už tak do dlouhou trubku. Tak máme 5000, to by nám mohlo teoreticky vystačit do konce hry. Tak jedno super silo. A hele, tady vidím dobrotu a druhou dobrotu. Oh no. OK, pak je uděláme drill. Tady si říkám, že by možná nebylo od věci udělat i ty ještě lepší trubky, protože tohle bude jako problematický. Kama to mi neříkej, že je vše. Tady někde ještě něco určitě bude. Jo. A tady ještě takhle. A tady už máme drill, takže můžeme poslat. Jo, ale vy nemůžete. Jasně, chápu, v pořádku. Nic se neděje. Udělám vám další sila. Nám dochází prachy, kámo, jak je to možný. Tak, máme vytěženo. Jo, máme se pendlo, tak to abych začal kurně makat, kámo. 1, 2, 3. Tady máme další plyn, já si myslím, že bych jim to měl prostě vytlačit. To bylo jako nejlepší, co můžu udělat. Teď to všichni borci takhle rychle odsávat. No, jsme ready, máme 11 koní, to je celkem málo. Ale nevadí. Jo, a teď jsem udělal úplnou kravinu. Potřebuju rychle, abyste něco tady šli prodat. Dobré. Tak, teď máme prachy na tohle. No a makáme. 0,8, 0,9. A jedem, jedem, moši, jedem. Nemáme toho plynu nekonečno, takže všichni makáme. Za $3, ano, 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 to je ono. To je jediný, co potřebuju. OK, a nestihli to úplně perfektně, ale většina se z toho prodala za dobrou cenu. Já jsem asi docela spokojený. Jestli se nepletu, tak jsme prodali všechno. Je možný, že se ještě něco tady objeví, ale kámo, risknu to. Let's go, let's go, perfektní level. Počkej, proč nemáme všechen bonus za všechnu ropu prodanou? My jsme tam ještě něco nechali? Oh no. Minus $12. Joshua, já nevím, co ti na tohle říct. To je tragické. Zima přichází, jdeme do sněžné oblasti. Má to menší plynové části, ale to. No dobrý, já ještě nechci, kámo, já si chci koupit tady ten normální upgrade a nebo rychlost další. Můžeme změnit způsob vrtání. OK. Jo, to 100% chci, kámo. A teďko termály. Takže když uděláme trubky všude okolo toho plynového toho, tak co se s tím stane? Ukaž, jak to vypadá. Po upgrade na všechny trubky. Je to teda fakt drahý, jak na to koukám. Ale co to ve finále udělá? To trošičku zvětší, ty jo. Jako hele, nedávali by nám ten upgrade, kdyby se mi neměl vyplacet, jo. Teda nevím, jestli se mi to chce dělat, jestli na to mám jako čas. No, do prvního levelu na to kašleme, koupíme si rychlejší vrtání a pak uvidíme, jak to půjde. Každopádně dáme pro tohle video, to bylo všechno. Chci vám poděkovat za sledování a mějte se krásně. Zatím. Čau.